Takže dneska bychom si měli říct základní přednášce přes něco, co je to biologická evoluce a nějaký její základní vlastnosti. Tady je zhruba obsah, to vám hlavně promítám, abyste poznali, že konec už se blíží a abyste zbytečně to tady nezmatkovali, že to tady budete rozejčka. Tak, evoluce a biologická evoluce. Většina lidí to chápe tak jako automaticky, že je to jedno a to samé, ale v žádném případě to není jedno a to samé. Evolucí prochází jakýkoliv systémy, které mají paměť. Paměť má lecos. Jako, víte, že je evoluce kosmů, víte, že je evoluce jazyků asi, módy podobně. Prostě je to jakýkoliv systém může podléhat evoluci, pakli to, jak bude vypadat, záleží nejen na tom, co zrovna teď ten daný okamžik se s ním děje, ale i na tom, co se s ním dělo v minulosti. Jo? Pamatuje si, má za sebou nějakou historii. Takže móda určitě je systém s pamětí. Když vemete, dejme tomu, akvárium s rybičkou, dáte akvárium na plotnu, budete zahřívat a budete to dělat vždycky kvaru a zpátky, tak to první zahřátí bude jiný než ty ostatní, to bude trestný čin a to ostatní už bude jenom ohřívání rybí polívky. Zatímco kdybyste vzali roztok chloridu solního, nasycený, přesycený, s krystalama, dělali s tím to samý, tak a bylo to dobře zatavený třeba na konci, tak pokaždý by se vám tam rozpustily ty krystaly, znova vytvořily a je jedno, kolikrát byste to dělali. To je systém bez paměti. Takže jakýkoliv systém s pamětí může podléhat evoluci. Jedním z takových systémů je i život, živý systém. No a ty podléhají biologické evoluci, která se v některých aspektech prostě liší od těch ostatních. Každá ta evoluce má nějaký vlastní jako zvláštnosti a platí to i pro tu biologickou. Já bych začal, abyste lepší jako si uvědomili, co jsou ty zvláštnosti biologické evoluce, tak bych začal kulturní evolucí, což je třeba, to se samozřejmě týká se to v první řadě člověka. Spousta znaků, které vidíme, člověka jsou produktem kulturní evoluce. No, nemáme to zapsané v genech, ale pamatujeme si to, nebo jsou o tom záznamy, a to ovlivní, jaký znaky budeme vykazovat momentálně. Prostě ta minulost u člověka má obrovský. Ale netýká se to jenom člověka, kulturní evoluce. Krásný příklad kulturní evoluce byl pozorovaný vlastně v 20. 30. spíš letech v Británii, kdy se cíporky na začátku modřinky naučili otevírat víčka u mlíka, tam mlíkaři vždycky ráno rozvezou, rozváželi mlíko, nechali za dveřma. No a síkorky zjistili, že vlastně pod tím víčkem je něco dobrýho a naučili se to otevírat. Krásně se na mapě dá sledovat, jak se rozšiřovala ta oblast, kde už to ty síkorky měly a během asi 9 let to bylo před celou Británii a i to přeskočilo na kontinent. A nenaučili se to jenom ty modřinky, ale naučilo se to od nich asi 6 druhů ptáků. Takže čem se liší kulturní evoluce od té biologické evoluce? No, tím substrátem, kde je zapsaná ta informace, tak v té biologické evoluci je to gen. Není to jediný substrát, ale je to ten nejdůležitější. Zatímco
tím substrátem té kulturní evoluce je mem. Mem to je vlastně nějaká jednoduchá myšlenka, která soutěží s jinýma myšlenkama o tom, aby se rozšířila co do největšího počtu mozku. Po vaše mozky každou vteřinu soupeří spousta různých memů. Někteří jsou úspěšnější, někteří jsou neúspěšní, někteří jsou neúspěšní. Jaký prostředky používají memy k tomu, aby se šířily, tak o tom si bude povídat až v té pokročilé přednášce. Tady jenom, abyste si uvědomili, že tak, jak po lokusy ve vaší DNA jsou peří různý varianty jednotlivých genů, tak po vaše mozky jsou peří různý varianty menu. Geny se předávají do dalších generací kopírování při replikaci DNA. Memy se předávají na podobování. Ty síkorky viděly, že tamhle ta nažraná síkorka, co jí takhle teče mastní kolem zobáků, tak ta vždycky ráno si doletí tam k těm a nějakým způsobem sudá to víčko a pod tím teda je něco dobrýho. Jo, takže tím napodobováním se rozšířil tenhle ten mem, úspěšně se rozšířil vlastně na celý kontinent. Velký rozdíl proti biologické evoluci je to, že mem v té kulturní evoluci je zároveň interaktor a zároveň replikátor. Biologický evoluce je to rozlišení. Prostě ty geny sami o sobě neinteragují s tím okolím. Jediné, co umějí, je kopírovat se, replikovat se. A druhou věc, co umějí, takže nejediný, vyrobit si ten interaktor, prostřednictvím kterého potom interagují s tím okolím. Takže to, co tady sedí, to jsou interaktory, které si vyrobili vaše geny, k tomu, aby se dokázali pak přenést do dalších generací ve větším počtu kopií. Jak už jsem říkal, v kulturní evoluci tenhle rozdíl není. Tam ten mem je zároveň to, co je kopírováno. A zároveň je to to vlastní chování, projevuje se prostě tím chováním. No, takže to taky umožnilo to, že se rozšířil ten mem tak rychle po celé Británii, protože gen se dá přenášet jedině vertikálně z rodičů na potomky, zatímco mem se může šířit i horizontálně, že i nepříbuzní jedinci se to naučili napodobovat. To taky umožnilo ten mezidruhový přenos, což s genama je dosti obtížné. A co je důležitý, zatímco nový gen, nová varianta genu, nová alela vzniká úplně náhodně se stejnou pravděpodobností, ať už je užitečná nebo škodlivá nebo neutrální z hlediska přežití toho svého nositele, tak mem u memů vznikají přednostně ty výhodný mem, protože u organismus s nějakou už lepší nervovou soustavou, dokonalejší nervovou soustavou, tak tam existuje něco, čemu se říká vhled, a ty jedinci negenerují náhodně všechny možné vzorce chování a neskoušej, který z nich bude výhodný. Ale většinou prostě se pokusí vygenerovat rovnou ten, co bude užitečný. Takže když se šimpanzi pověsí tamhle ke stropu klece z banánu, tak šimpance zamyslí, některým to trvá díl, a pak si tam přistrčí bedínku a vyleze nahoru.
Tak není to, že bych zkoušel, jestli pomůže, když bude nějak potrmelce, nebo já nevím co. Ne. Prostě dokáže si spoustu těchto věcí nějak možná namodelovat v té svý složitější nervové soustavě a pak teda vygeneruje ten nový jmen, který bude užitečný. Takže u kulturní evoluci tím pádem může fungovat něco, čemu bychom zjednodušeně mohli říkat Lamarckovská evoluce. O biologické evoluce moc ne, si budeme říkat proč ne. Ale ty kulturního, to znamená přednostně tam vznikají ty užiteční vzorce chování. A to, že interaktor a replikátor jsou totožní, tak to dokonce umožňuje vlastně dědění získaných vlastností. Když náhodou se změní ten způsob, jak se otevírá to víčko lahve tím víkem, když ta jedna síkorka při tom uklouzne a šikovně to otevře, jinak než prostě se to dělá do té doby, tak už to ty ostatní budou napodobovat i s tady letou novou mutací. No. To je možný, takhle si představoval Lamarck evoluci, že když bude žirafa natahovat krk, tak prostě potom potomci budou mít taky delší krk. Ale my víme, že tak to nefunguje. Protože o tom, co se stane s tou žirafou, s tím interaktorem, se ty geny nikdy nerozdělí. Biologický evoluci, ten tok informace od replikátorů k interaktorů je jednosměrný. Teď teda zapomenem na ty nejsložitější interaktory jako člověk, který potom si ty geny už dneska umí nasyntetizovat, že to přijde. A ten mu nezakážou francouzský zemědělci v Evropské unii. Takže vidíte ten velký rozdíl, obojí je evoluce, kulturní evoluce i biologická evoluce. U člověka obrovský kvanta genů, teda vlastností, je produktem kulturní evoluce, nikoli biologické evoluce. Ale vidíte, že jsou tam velikánský rozdíl mezi. Každý funguje pomocí jiných mechanismů. Tak, jaké jsou zvláštnosti produktů, teď už si budeme povídat jenom o biologické evoluci, jaké jsou zvláštnosti produktů biologické evoluce? No, jsou ty organismy, aspoň to tak vypadá, velice složitý, komplexní, jsou organizovaný, vysoce organizovaný v porovnání zase s jinými entitami, s kterými se ve světě kolem nás setkáváme, jsou velice různorodní, to se říká diverzita, a je jich hodně druhů, takže to je ta diverzita a disparita, to je, že teda se jeden od druhého poměrně dost liší, a vykazují adaptivitu. Podíváme se na ty jednotlivé znaky trošičku zblízka. Tak komplexita, intuitivně každý asi chápe, co to je, ale když se to má přesně nějak vymezit, tak je to docela obtížné. Samozřejmě, když máme takhle dvojice nějakých systémů, tak my dokážeme říct, které je komplexnější, složitější a které je jednotlivý komplexnější. Vlevo jsou ty jednodušší systémy a vpravo ty složitější vždycky v té dvojici. Takže když se líšejí ty systémy jenom počtem těch komponent, tak samozřejmě složitější je ten, co jich má víc. Když se líšejí jenom počtem druhů těch komponent, tak ten, který má víc druhů, tak je komplexnější. Když se liší jenom počtem těch vztahů mezi prvky toho systému a ten, který tam těch vztahů má víc, tak je komplexnější. No a pak, když ty vztahy mají různý charakter,
tom jednom systému najednou snižují, zvyšují, podobně zvyšují funkci toho dalšího prvku, nebo zapíná, nebo vypíná, tak je ten systém složitější, než když je to, když jsou to jako vlastně to, když to působení je jenom jednoho typu, třeba vždycky jenom zapíná, zesiluje. No jo, ale problém je, že ty systémy se většinou neliší jenom v jedné vlastnosti, ale jeden systém má třeba víc prvků a ten druhý víc druhů vazeb mezi těmi prvky. No a co, které z nich je složitější? To už se jako říká docela obtížně. Takže ta charakteristická nápadná vlastnost živých systémů, ta komplexita, ta se popisuje pak. Jako zajímavý nápad bylo popsat složitost prvků množstvím informace, která je potřeba, nebo chvilkou toho algoritmu, který je potřeba k popsání toho systému. Když to dokážeme udělat kratoučkým vzorečkem, tak je jednoduché, když tomu potřebujeme prostě dvě stránky vzorečků a nebo textový file velikostí, já nevím, 10 mega, tak je složité. No jo, ale ono to tak jednoduchý není, protože jeden z nejkomplexnějších systémů je třeba tadyhle to zobrazení na Mandelbrotově množiny, kde ta komplexita je v podstatě toho obrázku nekonečná. Tady máte algoritmus, jak je definovaná ta Mandelbrotova množina a jakým způsobem dostanete tenhle obrázek, prostě těma jednotlivýma barvama jsou znázorněný počty iterací, než vyběhne ta hodnota nad dvojku. Jo, kolikrát musím dosadit do toho rekurentního vzorečku, než získám číslo větší než dvě. Když jenom jednou, když to vyběhne hned, tak je to tmavě modrá, nebo ta fialová, to na okraji. Když k tomu jsou potřeba dvě, tak je to ta světlejší a tak dále. Když si nazumujeme kteroukoliv část, doufám, že tohle znáte, že už jste si s tím vyhráte, to si stáhněte na iPady a pohrajte se s tím. Když si nazumujete kteroukoliv část tadyhle z toho v obrazce toho znázornění, mám to do toho možné, tak tam najdete zase strašně složitou zase strašně složitý obrázek, z něj si zase můžete nazoomovat. A tohle můžete dělat vlastně do nekonečna. Vždycky, když se vytáhnete malinký kousíček, tak tam najdete něco strašně zajímavého. A po několika takových zajímáních si můžete být jistý, že jste někde, kde ještě nikdo před váma nebyl. Prohlížíte si něco, co ještě nikdo před váma neviděl. Takže je to docela zábavný, ale co je pro nás podstatný, ten algoritmus byl hrozně jednoduchý. To se popsalo jednou nebo dvěma větama, jak tomuhle dosáhnout. No a přitom je ta komplexita úplně jako neskutečná. Takže ani tenhle ten způsob popisu komplexity asi není přesně to, co bychom potřebovali. Kde se ta komplexita bere? No, řekneme si čtyři možný zdroje komplexity, asi se uplatňují všechny. První z toho je efekt zdi. Pak na začátku byly ty systémy jednoduché, což se tak nějak dá živý systém, což se tak nějak dá očekávat, tak je celkem jasný, že v průběhu času se museli v průměru zesložitovat. Oni mohli zůstat i ty jednoduché, jo, ale zároveň se tam objevovaly i ty složitější. No ale zpátky už to nešlo k ještě jednodušším, protože ten systém by přestal být živý. Tomu, aby fungovala bakterie, tak prostě určitý minimální počet těch genů je potřeba, aby fungoval virus. A tohle ale funguje na všech úrovních. Aby mohl být organismus savcem,
tak nemůže být jednodušší než a tak dále. No. Takže tyhle ty zdi, které existují zcela objektivně a které nepustí ten systém na jednu stranu, tak ty vlastně pohánějí tu evoluci směrem k tý zvyšování komplexity. Tady Hans Želvička má, je znázorněný, že když narovnáte želvičky do prostřed pokoje a budete tam přicházet v 10-minutových intervalech a zapisovat si polu želviček, tak jako ta průměrná poloha želviček, když je to dostatečně velká místnost, tak ta se nebude měnit. Jo, ten střed, to těžiště, bude tam, kde byly srovnaný na začátku. Kde nebudou mít nějaké státní chování, že by pobíhali ve dvojstupu. Když je srovnáte u stěny té místnosti, tak je samozřejmé, že čím budete přicházet později a později, tak v průměru budou od té stěny dál. Jo? Tak to je efekt zdi. No a tohle to může pohánět ten vznik té komplexity. Druhá možnost je aktivní výběr, selekce. Myslím, že existuje něco jako přírodní výběr a to je ta hlavní síla, třeba, která vytvořila postupně ty živý organismy. No a když díky tomu přírodnímu výběru většinou vyhrávají ty, kteří se dokáže rychle zmnožit. To mě zjednodušu, nebojte se, ale budu se za chvíli hodně ze složití. Takže cílem je co nejvíce rozmnožovat. No a k tomu je někdy potřeba docela složitý organismus. No, takže může to vést k tomu, že se vyvíjejí nejen teda adaptivnější struktury, ale aby byly adaptivní, účelní, tak musí být i složitější. Pasivní výběr. Co to je? No to je výběr, který vlastně žádný pokrok nepřináší. Ale kdyby neprobíhal, tak by se všechno zhoršovalo. Ten velmi často může vést k tomu, že vznikne něco strašně složitýho. A přitom ta složitost tomu svým nositeli nic užitečného nedává. Například trypanozom a vůbec kinetoplasty se objevila taková zvláštnost, editace RNA. Zjistilo se, že v modifikovaných mitochondriích najdeme teda spoustu DNA a když se osekvenovala, tak to byl úplný nesmysl, co z toho vycházelo. Ty geny, které tam měly být, tam nebyly. Přitom v té mitochondrii ty proteiny se si tedy postupem času se zjistilo, že prostě z nich se něco přepíše. Přepíše se tam mRNA, co tam je, a ta se teprve zedituje. Na spoustu míst se nadspolu uracily, zase některé se vyházely, nevyhazují se jenom uracily, ale i třeba nějaký jiný klotiny. Takže vznikne z toho po velmi dlouhé editaci, ke které je potřeba spousta enzymů a spousta takzvaných guide RNA, co jsou zase kousky RNA zakódovaný úplně někde jinde. Tak pomocí takového složitého aparátu se z toho udělá vlastně normální mRNA, kde už vidíme ty triplety, které si můžeme přeložit do sekvence aminokyselin, těch enzymů, které chceme, aby tam byly, které očekáváme, že tam budou. No, k čemu to je? Spousta biologů si nad tím lámalo, uvažovalo, proč je výhodný pro ty kinetoplastida nějakým způsobem zakódovat, zašifrovat ty svý geny, proč to dělají. No, nejpravděpodobnější je, že žádný účel to nemá, ale že je to produkt právě té pasivní evoluce. Je to taková jako jednosměrná cesta, kterou když se nějaký organismus vydá, tak už nemůže spát. Takže když se, dejme tomu tamhle, dojde k deleci, tak je to v tom Ačku, a
vymizí to A, tak co se dá dělat? No, buď teda se čeká na zpětnou mutaci, což jako nejspíš nevíte, no tak když je hodně velká populace, tak jako kdo může k tomu dojít, ale jako je to malá pravděpodobnost. Ona ti nedopasky by se bez těchto kotrie nějakou dobu obejdou. No, takže prostě můžou přežívat nějakou dobu, ale dobře jich není. No, tak je tam selekce a dá se to vyřešit dvojím způsobem. Buď, že teda se tam objeví zpětná mutace, no a nebo se objeví enzym, který dokáže tam na úrovni RNA to Ačko vrátit. To už je složitější. Ale je to zase výhodný v tom, že prostě dokáže takhle ošetřit těch molekul víc, těch mitochondrií, která u kinetoplastiky je vlastně jenom jedna, ale tí DNA je tam víc, víc kopií, mnoho kopií. Takže prostě ten enzym dokáže upravit vlastně produkty ze všech. No a když ale už tam něco takového je, tak je velká pravděpodobnost, že se tam objeví další někde nějaká mutace DNA, zase třeba nějaká delece nebo inzerce, tak když už jsou tam předpřipravené tyhle enzymy a stačí třeba vyrobit jenom novou guide RNA nebo upravit tu guide RNA, průvodcovskou RNA, a už se může opravovat i ta další mutace. Takže je pak mnohem pravděpodobnější, že se to bude záplatovat na úrovni RNA, než kde teda dojde nějaký zpětný mutace. Jo? Takže když se ty kinetoplasty kdysi dávno vydali na tadyhle tu cestu, tak dopadly tak, jak dopadly. Prostě dneska ta jejich DNA vůbec se nepodobá tou svojí sekvencí klasický mitochondriální DNA, kdy vypadají úplně rozpoznatelně a velice komplikovaně, velice energeticky a informačně náročným systémem, informačně myslím na spoustu informace DNA, která tam musí být obsažena, vysty guide RNA, vysty enzymy meditační. Takže díky tadyhle tomu náročnému aparátu se to může opravit zpátky na funkční gen. Ale je to energeticky náročné. Trypanozomám by bylo mnohem líp, kdyby tehdy jako se vydali tou cestou počkat si zpětnou mutaci. Zejména hodně riskují, protože samozřejmě ten editační aparát, ten jiný organizmy, když člověka nemají. Takže je šance, že se třeba najdou vhodný chemoterapeutika, který budou působit na editační aparát a nebudou ubližovat hostitelům. Takže komplexita, něco velice složitýho, celý ten aparát, může vzniknout takhle, takovouhle pasivní celec. No a další možnost je třídění z hlediska stability. Co to je? To je velice důležitý mechanismus, zatím nedoceněný, který vlastně už před 30 lety a už vlastně díl objevil je to mechanismus, který funguje nejen v biologické evoluci, ale v biologické evoluci asi poměrně důležité, jenom je všude důležité. Docela důležitý a je tam hlavně strašně nedoceněný. V mnoha případech vlastně se vůbec neuvažuje, že něco takového může existovat. A v jiných případech, tam, kde působí, se to zase zaměňuje ze selekce. Jo? Lidi velmi často si myslí, že mluví o selekci a přitom mluví o třídění z hlediska stability. Co to je? No. To je to, co máte znázornění té horní části tabule, to je to Ač. Představte si, že sněží, že začne sněžit.
a vy sledujete životnost těch vloček na zemi. Každá vločka vypadá trochu jinak a ten její tvar mimo jiný taky ovlivní to, jak rychle odsublimuje, jak rychle se rozteče a podobně. No některý vydrží díl, některý kratší dobu. Když se podíváme v tom čase T1, vezmeme si všechny vločky, které tam jsou a změříme si, jak dlouho existují. Prostě ke každou musíme vědět, kdy začala a kdy skončila, takže to se musí dělat na nějaký malý listu papíru, tam si to můžete zkoušet. Tak když to začnete, když se na to podíváte v času T1, tak ta průměrná doba života vloček bude velmi malá. Zatímco, když se na to podíváte v čase T2, tak ta průměrná doba života bude dlouhá. To prostě důvod je jasný. No. Toho druhého času se dožili i ty stabilní. No, ty nestabilní dostály. Takže v jakýmkoliv systému vždycky probíhá kompetice mezi těmi prvky systému od stability. Co je stabilní, zůstává z definice, co je nestabilní, mizí. Je klidně možný, že komplexní jednoduché systémy vznikají ze stejnou pravděpodobností. Možná dokonce i jednoduchý, nebo je docela pravděpodobný, že ty jednoduchý vznikají s nás a častěji. Ale ty komplexní mají zároveň můžou mít vytvořený mechanismy, který jim zajistí dlouhověkost, tu stabilitu. Takže v průběhu času ty komplexní budou přibývat. No a revoluce má za sebou minimálně ty 3,5 miliardy let vývoje, takže díky tomu jsou tady ty hodně stabilní a k té stabilitě potřebují komplexy. Ve spodní části toho obrázku vidíte pro porovnání ten selekci. Zase na začátku všechny ty čárky byly stejně dlouhé, měly stejnou dlouhou, byly relativně krátké, když v tom čase T1. V čase T2 už tam bylo mnohem víc těch stabilních dlouhově, ale selekce je mnohem efektivnější než třídění z hlediska stabilní. Protože v selekce se vlastnosti děje. Ty vločky vznikaly nezávisle jedna na druhé. Tam z té stabilní vločky nevznikly dvě další, které by zvěděly po místu stabilitu. Ale u živých organismů tam ta dědivost, dědičnost těch vlastností existuje. Takže ty, kteří vydržejí díl, tak budou mít potomky, budou produkovat potomky, které taky budou dlouhově věci. Díky tomu tam ta evoluce, když se do toho zapojí selekce, tak ta postupuje rychle. Je to jiný mechanismus. Liší se to především tou dědivostí. A pak tím, že teda selekce může být celku na cokoliv, zatímco třídění z hlediska stability, z definice, může být jedině z hlediska stability. Jak už jsem zmiňoval, v mnoha případech, když se popisuje mechanismus evoluce, nebo modeluje evoluce, modeluje selekce, tak ty badatelé, kteří se tím zabývají, si neuvědomují, že místo selekce uvažují třídění z hlediska stability. Velice známá taková matematická hříčka je hra Life. Je to hra, která má strašně, nebo model, který se řídí strašně jednoduchými pravidly. Je to šachovnice, na začátku celá bílá a náhodně se tam rozmístí populace černých čtverečků. To jsou jako ty živí. Ty
červí jsou ty živí, živí tam jsou mrtví. No a v jednotlivých krocích se koukáme, co se tam s těma čtverečkama děje. Jak se to mění. A ty pravidla, jak se to změní, tam máte popsaný, já je nebudu tady předčítat. Ale díky tadyhle těm pravidlům v každém kroku se to trošičku změní. A brzo tam začnou vznikat takové docela organizované struktury. Třeba to, co tam teď vidíte nahoře, tak to je kluzák, to je ten jednoduchý kluzák. Ten je zajímavý tím, že během sekvence čtyř kroků se vlastně přemístí úhlotříčně kousíček jiná. Jo, a v dalších čtyřech zase o jedno políčko takhle úhlotříčně jiná. Jo, takže vám tam začíná vznikat pouze zajímavé struktury, nebo dělat. Jo, to je složitější trošičku struktura, ze které neustále vylítávají tyhle kluzáci s nějakou periodicitou. Zůstává to dělo na místě a vystřeluje s určitou periodicitou tyhle ty kluzáky, který procházejí přes celou tu šatovnu. No, takže tohle to se bralo, že je to model evoluce, ale není to model evoluce. No, rozhodně ne evoluce biologický, tak model evoluce to je, ale ne evoluce biologický, protože tady neexistuje selekce. Ten základní, nejzajímavější prvek biologické evoluce, to, co dělá biologickou evoluci, zřejmě biologickou evoluci, to je ta selekce. Něco podobného jsou kapmanovské sítě, kde pomocí tady těch prvků bojovské logiky se dá dělat poměrně složitý systém, a když ty jednotlivé prvky budou žárovičky, které se budou rozsvěcovat a zasínat, tak se vám to začne chovat strašně zajímavě po nějaké době. Prostě objeví se tam struktury, které periodicky blikají, ale ze složitou periodou třeba podobně. Když je tam dobrý podíl těch vazeb, počtu těch vazeb mezi prvky a počtu těch prvků, tak ten systém se chová strašně zajímavě, prostě takovej jako dynamický podnik. Takže Kaufmann se domníval a snažil se to popsat, že živý organizmy vlastně jsou takovýhle systémy na rozhraní chaosu a organizovanosti, a právě do tady toho stavu se dostanou ty živý systémy tak nějak spontánně a tam začnou generovat tu komplexitu. Jo, tam to je důvod, proč jsou tak složitý a tak zajímavý. No jo, jenže bohužel zase chybí ta selekce, je to systém založený čistě jenom na třídění z hlediska stability. Ty struktury, které jsou stabilní, ty zůstávají, ty nestabilní, přicházejí a odcházejí. Tak, dostáváme se organizovat. Tohle je docela zajímavý, ono to souvisí s tou komplexitou. Když se podíváte do nějakých starých učebnic, tak zjistíte, že o organizovanosti se tam nemluvilo. Mluvilo se tam o komplexitě. Zase důvod byl hlavně v tom, že lidi si pořádně nenadefinujou to, o čem mluví. Takže spousta lidí si myslí, že mluví o komplexitě, a ve skutečnosti mluvějí o organizovanosti. Tadyhle máte krásný příklad z výročné 7 na organizovanost a komplexitu. Už před pár lety se to tam vyskytovalo na velké ploše. Vždycky v letiči udělali chodník a v zápětí tam se vrhla parta kopáčů a překopala to. Někdy to srovnali zpátky, ale většinou ne. Takže půlka chodníku vypadala tak, jak je tadyhle naznačený vpravo, a půlka tím původní. Tak, která půlka má větší komplexitu? Ne, sejdo ne. Prostě určitě komplexitu má mnohem vyšší tadyhle ta vpravo. No, protože popsat tadyhle to se dá velmi snadno.
Jo, k tomu stačí prostě říct, já nevím, dvě řádky černý, čtyři řádky a takhle dlouhý řádky bílý a tak dále. Zatímco tadyhle ten chaos, k tomu už by tý informace bylo potřeba mnohem víc, aby jsme popsali, dalo by se to vyzkoušet, jako jo, jednoduše. Rozříznout to a udělat si nějak pomocí nějakého kompresního programu zmenšit jednu a zmenšit druhou fotku. No, tam to zrno je vlastně v tomhle případě výrazně vlastně větší než na té fotce, takže možná, že by to tak velký rozdíl nebyl. Ale každopádně, kdybychom chtěli popsat jednu a druhou půlku tady té fotky, tak pro tu právě bychom potřebovali mnohem víc informace. Takže je mnohem komplexnější. Takže organizovanost je v jistým slova smyslu opakem té komplexity. Organizovanost nám připadá velmi nepravděpodobná. A to, proč lidi tvrdili na začátku, že organizmy jsou strašně moc komplexní, tak to je tím, že vysvětluje organizovanost komplexitou. Taky se nemenuje komplexáci, ale organizmy. Jo? A přitom jako ta organizovanost se objevila až teda, když si někdo uvědomil, že jsou to dvě různé věci. To, co nás udivuje, není komplexita. Organizmy nejsou komplexnější než jiný systémy z neživý přírody. Kdybychom si vzali krtka a krtinu, tak komplexnější bude ta krtina. Jo, protože v tom krtkovi jsou ty molekuly na spoustě míst zatraceně pravidelně uspořádané. V té krtině ne, tam bychom ty informace potřebovali mnohem víc, aby jsme popsali, jak vypadá. Proč nám připadá krtek zajímavější než ta krtina? Je to, že je hrozně nepravděpodobný. Těch krtin můžou být miliony a miliony, každá je úplně jiná, co se týče struktury. Ale v něčem jsou si strašně podobní, vždycky je to hromada hlíně a nic zajímavého na tom není. Na tom krtkovi je zajímavý to, že je to jedna z velmi unikátní, jako velmi unikátní zhluk molekul v konfiguraci, která způsobí, že je to živý. Prostě je možný miliony a miliony, spíš miliony na miliony tou variant, jak uspořádat ty molekuly, aby jsme dostali chcíplýho krtka nebo mrtvou roudu hmoty. Ale jenom strašně málo kombinací náda toho živýho krtka v porovnání s tím. Prostě jsou miliony způsobů, jak být mrtvej, ale strašně málo způsobů, jak být živej. A on se ten krtek trefí zrovna do tadyhle zajímavý, organizovaný díly, která je to živý. Tak to je to, co je zvlášť. Na druhou stranu, krtek nevznik tím, že bychom vzali molekuly, nebo že by se do kýble nabrali příslušný molekuly a takhle se s tím přepalo a čekalo, jestli se tam sestavějí ty molekuly do toho unikátního, do té unikátní konfigurace, kdy to začne využívat. No, takhle krtek nevzniká. To, co je ze statistického hlediska naprosto nepravděpodobný, tak z hlediska vývojových procesů, teď mám na mysli ontogenezi, nikoliv filogenezi nebo evoluci, takže z hlediska těch ontogenetických procesů je to velmi pravděpodobné, že to takhle dopadne. Totéž, jako kdybychom si vzali jídlovou bublinu, tak něco krásně kulatýho, tak statisticky je to strašně nepravděpodobné. No ale z hlediska prostě fyziky, těch sil, které se tam uplatňují, je to nejpravděpodobnější, že to bude kulatý. Takže to, že ty organismy nám připadají tak strašně zvláštní, je daný to, že jsou velice organizované. Organizované, když si myslíme, že mají tu
statisticky nepravděpodobnou konfiguraci, jednu z milionů možných. A přitom, ačkoliv je to ta konfigurace statisticky nepravděpodobná, tak z toho z hlediska fyzikálních a chemických procesů je zcela pravděpodobná, nic vlastně na tom není. Jenom prostě k tomu potřebujeme těch 3,5 miliardy let tý evoluce, kdy se teda ty příslušní mechanismy ontogenetické vytvořily. Myslíte, že by to šlo definovat entropií? No, určitě, ale to jak organizovanost, tak tak komplexita a spíš ta komplexita než organizovanost, jo? Protože tam je, kdybychom šli přes tu entropii, tak bychom opravdu byli zajetí té statistické nepravděpodobnosti. Je potřeba uvážit opravdu ty fyzikální zákonitosti, které určují, jak to bude pak vypadat. Tak, zdroje organizovanosti, ty čtyři první znáte. To samé, co se může uplatňovat při vzniku komplexity, se může uplatnit i při vzniku organizovanost. Ta pátá je samoorganizace systému. Na tom není nic složitýho nebo nic záhadného. V otevřených systémech, v nerovnovážných systémech, kterýma protéká nějaká energie, který mají zdroj energie, tak tam může vznikat organizovanost na úkor vlastně té energie, která tam tady prochází. Tohle to je příklad vysypačního systému, jeden z těch nejstarších příkladů, kde to bylo popsané. Stačí prostě smíchat pár docela jednoduchých reaktantů v plochý misce, Petriho třeba, a začnou vám tam vznikat takhle organizovaný vzorce, kde se to ještě točí a mění barvy, mizejí ty středový, rozšiřují se a podobně. No? Takže vznikají tam velice organizovaný obrazce a je to samozřejmě na úkor té energie, která tam vzniká. Když byste se nechtěli paplat s kyselinou citronovou a bromidem draselným, tak si můžete vzít rendlík s vodou, studenou dejte ji na plotu, kurmišku tam nedávit. A nechte to zahřívat opatrně. A v určitý okamžik, ještě než to začne vařit, tak se vám na povrchu udělají takové jako voštiny, takové hrbolky, takové pravidelné uspořádání takových hrbolků. To je, tam dochází k nejúčinnější vlastně disipaci světla, tepla. Takže se tam vytvoří takový jako jednotlivý vzniky, kterýma proudí ta horká voda ze spoda nahoru. No, a uspořádá se to do takovýhle jako organizovaný struktury. Termodynamický rovnováze by to nefungovalo. Musí tam tím systémem procházet teda energie. Když se tohle objevilo, Rigojin za to dostal vlastně za ty vysypační systémy Nobelovu cenu. Byl to obrovský jako šlágr a okamžitě strašně modní záležitost. Považovalo se okamžitě, že živý systémy vlastně jsou taky vysypační systémy, což je pravda, a že teda ta jejich organizovanost by mohla být produktem takovýhle samoorganizovanosti. No, je to složitější, možná, že některý z těchto jevů by se mohli uplatnit při ontogenezi. Ale každopádně to, proč teď jsme organizovali, když jsme se jako vyvinuli, tak to už je jako zatvrdlý, to už prostě ty struktury, které tehdy vznikaly, tak dneska jsou na základě jiných principů, než teda tím, že by umožňovalo činnější disipaci energie. No ale při vzniku není vyloučený, že některé struktury ontogenezi vznikaly tímhle tím způsobem.
Tak, diverzita a disparita. Už jsem zmiňoval, co to je. Diverzita, počty druhů, disparita, odlišnost těch jednotlivých druhů mezi sebou. Takže počty třeba tělních plánů a jejich vzájemná rozdílnost. Když se podíváme na divý systémy, tak ta diverzita a disparita jsou velice nápadné vlastnosti. Prostě na Zemi nemáme jeden, dva druhy organismů, ale máme tady vlastně stovky milionů druhů, minimálně desítky milionů druhů, alespoň stovky milionů druhů. A vzhledem k tomu, že 99,9% druhů, které tady byly dávno vymřely, tak ta disparita je mnohem ještě a diverzita mnohem větší. Co se děje s biodiverzitou v průběhu evoluce? No, když jsem ještě já studoval, tak se říkal, tak jsme si promítali tadyhle ten obrázek a říkalo se, že ona teda na začátku dost stagnovala, ale prostě ten trend je tam ke zvyšování biodiverzity. Minimálně v Amerozoiku, což je to období zjemného života, to znamená to období, kdy o tom něco dokážeme říct, když už máme nějaký skameněny. Je to poté, co vznikly nějaký trošku složitější metazoa, později teda metafita, kdy teda už byly rozumní skameněliny a můžeme tam si druhy nebo přinejmenším rozy počítat. Takže to trvá, to fanerozoiku trvá 600 milionů let zhruba a vidíme, že teda s různýma chybama tam ta biodiverzita zůstala. Nicméně je docela nápadný, že dost dlouho vlastně nezůstala a že ten zůst začal před 250 miliony let. No a když se vzali modernější data, mnohem úplnější data, a odfiltroval se, pořádně se odfiltroval tak přítomnosti. To je to, že z těch čím víc do minulosti, tak tím je menší pravděpodobnost, že tam ty druhy najde, ty skameněliny najde. Jo, v těch starších hodinách to jde hůř. Jsou předměněný, takže i když je tam najde, tak už moc nerozpoznáme, jestli je to jeden druh nebo 10 druhů. Takže samozřejmě, čím jsme blíž k recentu, tak těch druhů musíme vidět víc. Takže když tohle všechno a ještě nějaký další jevy se odfiltrujou, tak se ukáže, že ten trend, který tam v podstatě není, že teďkon sice máme téměř největší biodiverzitu, jaká tady byla, ale ono se to teda docela rychle mění naším přičiněním, ale to může být jenom výkyv, ale nevíme, jestli to zase nebude dlouho. Takže zrovna ta biodiverzita tam nějaký moc trend není. Zřejmě na začátku se mohl uplatnit efekt stěji, na začátku prostě těch druhů bylo zatraceně málo a postupně narostlo. Ale jestli jako to bude dál, jestli se to bude zvyšovat a jestli teda narůstání biodiverzity je nějakým charakteristickým produktem biologický, projevem biologické evoluce, to, na to bych si ani moc teda nevsadil. No, kde se ta biodiverzita bere, zase můžou za to jednotlivé evoluční mechanismy, budeme si je postupně probírat, takže jenom teďko na tě dopředu na bonzu. Speciace, drift, selekce, evoluční tahy a podobně. Jakým způsobem může selekce zvýšit počet druhů? No, třeba tím, že část určitá populace nějakého druhu se specializuje na využívání určitého zdroje. Prostě vznikne ta mutace, příslušně u té malé populace, která je zač umožní čerpat nějaký jiný zdroj, který ten původní druh nedokázal a z toho původního druhu vypůjčí
vlastně jakoby duch další. Takže když vznikne z opice člověk, pana Hájka, to necháme stranou, vznik jinak, ale když prostě vznikne z opice člověk, tak to není, že by zanikla ta opice. No, ta zůstane taky. A najednou máme větší biodiverzitu. No, takže ty druhy prostě tím, jak učí jeden z druhýho, tak by se ta diverzita měla zvětšovat. Ono tu a tam prostě taky ty druhy průběžně vymírají, takže tu a tam zase nějaká větev vymizí. A dneska dokonce se to neví, že ten počet druhů je nějakým způsobem regulovaný. No, že se to reguluje samo. Když vymizejí po nějaké katastrofě druhy, tak zhruba 10 milionů let na to se zvýší výrazně rychlost speciací a ten počet druhů se doplní na tu původní hodnotu. Takže nějaká regulace tam je, prostě zřejmě ten počet těch volných dní není nekonečný. No, je nějaký omezený a ten se doplní. No, takže nějaká regulace tam asi takhle je. Druhá možnost, jak by se mohla brát biodiverzita, je, že by to mohl být pasivní trend, když ten efekt zdi, na začátku druhu málo, postupně se její počet nemůže být záporný, tak se bude spíš zvyšovat. No a další možnost, že je to vlastně zatím čistě jenom fyzika, druhý termodynamický zákon a narůstání entropie v uzavřených systémech. Prostě na začátku všichni byli stejní, každá populace vypadala úplně stejně od toho daného druhu, tak to byl tady výchozí stav, ale tak se to neudrží, protože tu a tam dojde k nějakým změnám, třeba mutace a podobně, takže ty populace se od sebe jako postupně odliší. No a vzniknou další druhy. Tak, dostáváme se k čtvrtý charakteristický vlastnosti a ta je vlastně zajímavější, to je adaptivnost. To je to, že organismy jsou účelně přizpůsobeny podmínkám, ve kterých žijeme, mají adaptace, biologické adaptace, což jsou vlastnosti, které jim umožňují účelně využívat zdrojů, účelně se vyhýbat nebezpečí a množit se rychle. Pozor, účelnost se strašně často zaměňuje s účelovostí. A když uslyšíte nějaký humanitní vědce mluvit o účelnosti v živé přírodě, tak si můžete být téměř jistí, že mají oni na mysli účelovost. Jaké je rozdíl mezi účelovostí a účelností? No, účelovost je snaha dosáhnout nějakého cíle. Že to, jak to vypadá, je podřízený tomu cíli. Účelnost je to, jestli objektivně nějaká vlastnost napomáhá dosažení určitého cíle. Tak třeba, já nevím, když dostanete, když vás začne bolet v krku a nateče vám tady mantle, tak můžete jít za naříkávači nebo k doktorovi. V obou případech se jedná o účelový chování. Jdete tam za tím účelem zbavit se bolení v krku. Ale z hlediska účelnosti, tak stejně je rozumnější si zajít za tím obvodňákem, jak vám napíše příslušný lék, který zaříká, no nevím, třeba máte dobrýho zaříkávače, aby byl obvodňák. Takže statisticky ale platí, že účelnější je si zajít teda za tím doktorem pro ty antibiotika. Účelovost se samozřejmě s ní běžně setkáváte v lidské společnosti,
že tam ty lidi většinu věcí dělají za nějakým účelem. Předem vědí, proč něco dělají. Nebo když vyrobějí nějaký produkt, nebo vyrobějí k tomu, aby něco teda konkrétně se s tím dalo dělat. Nicméně s účelovostí se můžeme setkat i v neživých přírodech. Akorát, že je tam tak trošičku zachránit. Ona ta účelovost je vlastně pocílenost, je vysvětlování určitý vlastnosti z vlastnosti toho systému, který studujeme, z vlastností nadsystému toho daného systému. Každý systém je většinou součástí prostě nějakého svého nadsystému. A ten nadsystém může ovlivnit to, jak bude vypadat ten systém. Takže když třeba máte, já nevím, když najdete na zahradě, budete kopat a najdete tam spoustu kulatých předmětů velikosti tenisového míčku, tak některý z nich budou šutry, některý budou hlavičky od panenek, podobně. Tak můžete to vysvětlit tím, že tam jsou nějaký zvláštní vlastnosti té horniny, která má takovou divnou odlučnost, že toho zřistého vznikají, protože jako tenisový míčky, ale když tam budou ty hlavičky panenek, tak to je dost malá pravděpodobnost, no ale můžete to zkusit, jako jestli třeba vám to někde odpublikujou. Tohle je vysvětlování z vlastností toho vašeho záhonu, z vlastností toho, z čeho se skládá. Jako z vlastností podsystému a prvků toho systému. Prostě hornina má tu a tu odlučnost. No ale druhá možnost je, že původně prostě to bylo na svahu, z toho tu a tam se něco skutálelo a zrovna do toho, do té oblasti, kde teda vy máte ten záhon, se skutálely předměty, které byly kulatý a měly kulatou velikost. No. Takže to, že tam jsou zrovna tyhle ty kulatý předměty, nemusí být daný odlučností horniny ze spoda, jakoby z vlastností toho podsystému, ale může to být daný tím nadsystémem. To, jak vypadala ta krajina, jejíž součástí je ten váš záhon. No a tohle to je velice častý a spousta vlastností, s kterými se setkáváme, ať už třeba v kosmologii nebo v biologii, kdekoliv, tak se dá vysvětlovat tímhletím způsobem. Ta kosmologie mě napadla v souvislosti s tím antropickým principem. To, proč náš vesmír má zrovna tak neuvěřitelně nepravděpodobnou kombinaci těch fyzikálních konstant, který kdyby byly pomalinko některá z nich trošičku jinde, tak nemohly vzniknout atomy, nemohly vzniknout molekuly, nemohly vzniknout planety. Prostě ty konstanty mohly být různé, úplně nejrůznější. Nejspíš. Některý fyzici si myslí, že ne, ale nejspíš se pletou. To, proč se trefili zrovna do toho nejzajímavějšího místa, tak se dá vysvětlit, vysvětluje malý antropický princip, který říká, no, jako těch světů mohlo být spousta, ale ve všech, kde je někdo, kdo se nad tím pozastavuje, tak ty konstanty musely být nastavený takhle. No, není na tom nic divného, protože jinak bychom tady nebyli a nemohli bychom si říkat, to je ale divný. Jo? Takže je to zase vysvětlení z hlediska toho nadsystému. Naště s tou účelovostí souvisí úloha otázek, které začínají proč biologii. Jako živý systémy s výjimkou teda člověka většinou neplánujou dopředu a nemají nějaký cíl. Ta účelovost tam jakoby nevzniká častěji než v jiných systémech třeba neživých. Vzniká tam ty mechanizmy, o kterých jsme si teď říkali, no, ale moc častá tam není. Ale velmi často tam vidíme ty účelní systémy. Takže něco je, přispívá k tomu,
výsledků a tím výsledkem je rychlost, že se ten organismus dokáže rychle rozmnožovat. Že se dožije reprodukčního věku. Jeho orgány, organely a podobně jsou tak udělány. Takže velmi často se můžeme ptát, proč má ten živý, ten a ten druh, ten a ten organismus, tu a tu vlastnost. Středoškolský učitel by vám řekl, ale hlavně nesmíte říct proto, aby, já nevím co, proč je pampeliška žlutá. Proto, aby přilákala opilovače, který dobře rozpoznává žlutou barvu. No to nějaký správný středoškolský učitel vyhlíd z kůže. No, protože jako to ne, to vzniklo náhodou, vznikla ta a ta mutace a ta mutace byla výhodná, protože kytka, která zrovna měla, syntetizovala žlutý karoten, tak přilákala víc opilovačů, bylo víc semínek a ty zdědili tady na tu mutaci a tím pádem došlo k tomu, že dneska papelička je žlutá. Papelička zrovna jako třeba opilovače, já myslím. To je jedno, tak jiná žlutá. No, ve skutečnosti, když tady už mezi sebou, mezi náma, co si můžeme říct, že klidně můžeme říkat proto, aby. Protože všichni víme, ten mechanismus je vždycky stejný. Prostě víme, že to vzniklo náhodnou mutací. A teprve tím, že se ukázalo ex post, že je to výhodný, tak se to zafixovalo a tak je ta papelička žlutá. Takže když řekneme proto, aby lákala opilovače, tak je jako nepředpokládáme, že to ta papelička předem ví. Je to zkratka, abychom nemuseli pokaždé vysvětlovat princip přirozeného a princip, na kterém funguje biologická evoluce. Kde se účelnost v přírodě bere? Tady to máme jednoduché. Ta účelnost, zase zúraznuju, účelovost není charakteristická pro živý organismus. A pro člověka jo, ale jinak to též jako v neživý přírodě. Takže teď se budeme bavit jenom o účelnost. Takže účelnost v přírodě. No bere se tam díky přirozenému výběru. Přirozený výběr funguje tak, že přežívají ty nejlépe adaptovat. Ty, kteří mají právě ty účelný přizpůsobit. Mechanismus přirozeného výběru, my ho budeme probírat velmi do detailu v příštích přednáškách. Ale tady si můžeme říct, že je založený na tom, že se organismy rozmnožují, každý jedinec má v průměru víc než jednoho potomka, a takže díky tomu by v čase počet příslušníků daného druhu měl neustále jako exponenciálně narůstat, což se neděje. Takže je jasný, že reprodukčního věku se dožije v průměru jenom ten jeden potomek zase. Ty potomci jsou variabilní, liší se jeden od druhého. A potomci dědí vlastnosti svých rodičů. Když máme tyhle ty tři vlastnosti, to znamená nadprodukci potomstva, variabilitu toho potomstva a dědičnost tadyhle té variability, tak to už stačí k tomu, aby se rozběhl přirozený výběr. Je jasný, že ty varianty, které budou mít účelnější přizpůsobení těm podmínkám, tak ty po sobě účelnější, to znamená získají třeba zdrojů, utečou víc predátorů a podobně, tak ty budou mít víc potomků, ty potomci po nich zdědějí tu účelnější vlastnost, a zase se rozmnožili, zase se budou mít průměru rychleji než ty ostatní v té populaci. Mezi u těch jejich potomků zase bude vznikat nějaká variabilita. Některá
bude směřovat jako zpátky k horšímu, většina těch změn bude horší, ale tu a tam se tam objeví jedinec, který bude mít ještě účelnější způsobení. No a díky tomu bude generace na generaci ta přizpůsobenost prostředí zrůstat. A teď bude zrůstat tahleta účelnost. Tak, za jakých podmínek se může rozjet biologická evoluce? No, nejpodstatnější je, že tam musí být ty vlastnosti, které teď umožňují selekci. To znamená nadprodukce potomstva, variabilita a dědičnost těch vlastností. To ale samo o sobě, to by stačilo k selekci. Ale k tomu, aby mohla opravdu se rozdělit nějaká pořádná biologická evoluce, tak je asi potřeba, aby tam ještě byla kompetice o nějaký zdroj, aby ty systémy byly limitované. Kdyby měly nekonečné množství zdrojů, tak by přežívaly i ty nekvalitní jedince, i ty, kteří nemají tu adaptaci. Ta evoluce by tam taky probíhala, ale mnohem pomalejší. Nejspíš ty prostě se zastavila, nebo prostě rozhodně by postupovala velice pomalu. No a další věc, ten prostor stavový, ve kterém dochází ty evoluci, musí být dostatečně komplexní. Prostě kdybychom si namodelovali v počítači selekci, nějaký systém, kde by docházelo k selekci, a i kdyby tam byla jako kompetice o nějaký stroje, tak stejně nemůžete počítat s tím, že i když to pustíte na rychlým počítači, že jednou ráno stanete a z obrazovky také na vás zamává nějaký šimpanz, prostě produkt tady letí umělý evoluce. Prostě ten počítač je pořád ještě mnohem jednodušší systém, než jako to životní prostředí, ve kterém probíhá nebo probíhala ta biologická evoluce. Takže ten systém musí být dostatečně komplexní. No a pak literálně, když bychom, tak je možný, že dneska, když už na internet je připojená každá chytřejší lednice, tak je možný, že prostě ten systém už nabyl takový komplexnosti, že teda se tam časem třeba nějaký život i vytvoří, vznikne. No, upřímně řečeno, jako vývoj některých počítačových virů už v zásadě připomíná biologickou evoluci. No, taky tam ke kompetici těch virů počítačových dochází podobnými mechanismy a vznikají tam prostě některé varianty, které teda ty jejich tvůrci ani nezamýšleli. No, třeba ty viry, které imunizují váš počítač proti jinému viru, což je výhodný, protože ty po nich nebudete a nebudete se snažit eliminovat. Takže probíhá i přírodní výběr a je otázka, co z toho časem může vzniknout. Já to už je trošku snažit. Tak. Jakmile bychom měli systém, který tyhle ty vlastnosti má, tak můžeme očekávat, že tam může dojít ke vzniku života. Prostě existuje mnoho a mnoho definic života. Většina z nich je poplatná své době, abych to řekl hodně slušně. Takže jako metabolismus, vzrušivost a takovéhle věci, no tak metabolismus má kde co, zrušivost má každý alarm, co máte doma a podobně. No, takže to není charakteristický pro živý systém. Co je charakteristický, je, že jsou produktem biologické evoluce. Že můžou podléhat biologické evoluce. Nejspíš jakýkoliv systém, který splňuje tadyhle ty podmínky, tak se stane tak. Je buď systémem živým, a nebo má potenciál se živým systémem stát.
Takže takové, jestli teda jsou viry organismy nebo nejsou, no tak to je úplně prostě mimo mísu otázka, protože je jasně, že máme za sebou biologickou evoluci a jsou živí. Ostatně po objevu Pandora virů a podobných poblud, které jsou vlastně větší než celá, než řada bakterií, mají větší genom a jsou i fyzicky větší, tak je jasný, že ta hranice mezi živým, mezi organismem a neživým, neorganismem je úplně někde jinde. No a zřejmě to dělá ta evoluce. Takže si můžeme představit, že skutečně na třeba nějakých jiných planetách nebo na nějakém jiném světě můžeme najít organismy, život, který bude fungovat úplně na jiným principu, než ten, který známe tady na té Zemi. Vůbec bych se nedivil prostě nějakým inteligentním silovým polím a plazmatickým vírům v nějaký hvězdě. Prostě rozhodně život není vázaný na bílkoviny nebo nukleové kyseliny. Cokoliv, co má tadyhle ty vlastnosti, se může stát život. Tím, že může podléhat biologické evoluce. Tak, to, že je něco adaptivní, to ještě neznamená, že to musí být produktem selekce. Tohle bylo módou vlastně v 80. 90. letech, se automaticky bralo, jakmile jsme viděli nějakou vlastnost, a jsme si říkali, a živých organismů, tak jsme říkali, no tak jak se to vyvinulo, jakým způsobem to pomůže tomu organismu, selekci, jak selekčně něco tohle mohlo vzniknout, k čemu je to dobrý, jak je to adaptivní. No, zase už ten zmiňovaný Stephen Jay Gould přišel s tím, podle mě jeden z největších, ze tří největších evolučních biologů minulého století měl tu smůlu, že moc dobře psal a rád psal popularizační knihy a tím pádem ho co to neuměli, prostě nepovažovali za vědce a považovali ho za spisovatele. Ale vymyslel, vyboral obrovskou brázdu za sebou, prostě změnil evoluční biologii a evoluční biologie se dál bude měnit, právě díky němu. Takže ten ukázal, že tohle ten panselekcionismus, za všechno může selekce, má spoustu velkých hranic. Jedno z toho je třeba, že spousta těch adaptací vlastně není adaptacemi, ale je exaptace. To znamená, že vznikly původně v úplně jiným selekčním kontextu. Původně byla neadaptivní struktura, byla selekce na něco a vznikla adaptace pro A, pro určitou funkci A. Jenže by to taky mohlo být tak, že byla neadaptivní struktura, selekcí vznikla adaptace pro A, takže funkce A. Ale ta funkce A zároveň se ukázala ex post výhodná pro něco jiného. Takový vlastnosti říkáme preadaptace pro B. A když už to vzniklo, to už potom selekce trošičku ještě asi většinou vyladila, optimalizovala z těch druhých funkce, tak už to není adaptace pro B, ale říkáme tomu exaptace. Takže křídla podle všeho není adaptace pro létáků, protože je to exaptace pro B. Původně křídla měly nějakou jinou funkci. Není jasný úplně, co to mohlo být. Peří zřejmě taky není adaptace pro let, to je adaptace pro termoregulaci. Ale i ty vlastní křídla, tak to přinejmenším to bylo proti brždění pádu, ale některý biologové se domnívají, že třeba ty vodní ptáci si tím zastínovali, si vrhali stín na vodu, aby tam viděli ty ryby. Takže není úplně jasný, ale nejspíš to nevzniklo jako adaptace pro let. Kromě toho,
Gold popsal takzvaný spandrelli. Spandrelli je pojem z architektury. Jsou to struktury, které tam ten architekt nevymyslel záměrně, ale oni tam prostě nějak museli být. Takže když máme chodbu, kde jsou ty lomené oblouky, tak tam vzniknou právě ty spandrely, ty trojúhelníkové místa, které se musí nějakým způsobem pak využít a něco tam jako jakýho třeba namalo. Příkladem jako trojrozměrných spandrelů, které se správně teda nazývají pendentivy, tak to jsou ty trojúhelníkové struktury, které vám vzniknou, když na čtvrthranou stavbu dáte kopuji. Jsou tam ty oblouky, tak prostě tam vzniknou tyhle ty pendentivy. Na tadyhle tom Wolf popisoval spandrely, tak se mu vysmáli, že si pete pak spandrely s pendentivama, to byl celá zásadní omyl týkající se hlubší biologie. No, takže dával příklad tadyhle těch pendentivů v katedrále svatýho Marka. Už se z toho vytecala, že pendentivy jsou to zvláštní případ spandrelu. Tohle to vám vznikne, když skřížíte květák s krokonicí. Tak je to něco, co prostě vypadá strašně zajímavě, strašně organizovaně, ale je to artefakt. Prostě to je něco, co vzniklo úplně jako... Nemá to nějaký selekční. Když šlápnete na hlemejště, tak to proč ho neprošlápnete osou nohou někdy, tak to je, že tam má takovou tu tyčinku, kolumbu, nebo jak se to jmenuje, prostřed a to krásně vystužuje. No ale to není adaptace proti prošlapání, ale to je zase spandrel. Nedá se udělat stočená spirálka, prostě, aniž by tam vznikla tadyhle ta tyčinka. Prostě to prostě jinak nejde. Takže spousta těch adaptací vlastně jsou spandrely. Znaky vzniklé pasivní evolucí taky velmi často vypadá jako adaptace, ta editace RNA, panozom. Některé znaky vznikly díky třídění, takže je možný, že třeba sexualita, pohlavní rozmnožování vůbec není adaptivní, ale je to něco, co vzniklo díky třídění z hlediska stability. Prostě ty pohlavně se rozmnožující druhy vydržejí díl, než ty nepohlavní, které ty rychle změnějí se na něco jiného. No a některé znaky vznikají díky constraints, to znamená evolučním bariérám. Prostě něco, třeba nemáme draka kvůli tomu, že nám to, aby plival oheň, to by se mu spálil ten epitel. To prostě fyzikálně nejde. Za něco můžou ontogenetický zábran. Prostě ontogeneze, ten způsob, jak vzniká živý organismus, to je velice složitý systém a něco jde vytvořit, něco nejde. Takže s nás děláte kruhový skvrny na kytce nebo na motýlích křídle, protože to je, že tam difunduje nějaký morfogen, ten difunduje na všechny strany a udělá to kruh nebo ovále, než že by tam vznikaly šverečky. Prostě je daný těmahle constraints. No a někdy ten constraints má charakter něco za něco. Prostě když má být něco rychlýho, tak to zároveň nesmí být moc velký a těžký. No, tak to jsou ty constraints. Ty můžou taky za spoustu vlastností, třeba to, proč vypadají ty ryby tak, jak takhle vypadají, tyhle ty tři různý rody, dneska jsou to různý čeledě, tak dá se to vysvětlovat selenštími tlaky, ale je klidně možný, že je to daný ontogenes. Protože když si vezmeme, když si tu rybu dáme takhle snad cít takovýhle souřadnic a
deformujeme ty souřadnice, tak se nám mění ten tvar ryby, tímhletý jednoduchý toho polypropion se změní na úplně jiný tvary, který z přírody taky známe. Takže možná, že to neudělala selekce, ale je to záležitost ontogenéze. Tak, kdybychom pro dnešek skončili, můžete prosím vás zkusit něco tam zmáčilo, aby se to vypnulo.